téhle třetí směny. Teď pokus o krádež. Druhé mety a out asi Krádež, Jan Muláča. druhý strike. Vyhlášený strike. Na druhou metu, pardon, na spojku. Vidíme, jak Tvrdý groundball na spojku. Ale příhoz na první metu. Home runu. A teď Martin Červenka pálí někam na Jana Mulače. A z tohle ale ne... To zvládnul. Trochu podobně to měl jako předtím Pat Monteith, který out nezahrál. Takže teďka velká pochvala shortstovi. Proti němu se postavil Jan Muláč, který opět pálí velmi daleko. A je to další home run, druhý home run v řadě Jana Mulače, který snižuje na 7. Další tvrdý odpad, to snad bude zase home run. Je to tak, a i když se v levém zadním poli Markus Weinzimmer vyšvihl až... Mulače, který první balon pálí a toto bude Grand Slam. A teď Jan Mulač pálí znovu druhý Grand Double, back to back. To je odpal do středu Jana Muláče. In at second base last night, taking grounders over as short. So it is a possibility that as Mulach dumps this one over the head of the third baseman into left field, a pinch hit single from Jan Mulach. So it is a possibility that Mulach fills in at shortstop and they move Escala. 1-1 offering. Curveball. Roped up the middle. A nice backhand stop from the second baseman, but the throw is not. Natáčím to tomu čurákovi. Dneska dobře nakop. Čuráka. Ne. Že? Neboj! Krásná olívka. Z Praha. Stav tedy jeden strike bez jediného bólu a Jan Mulaček pálí na centerfield na Marka Chlupa.